vzkaz, jenom jméno, iniciativu a zhruba, jakou máte představu, co by mohlo následovat případným odstoupení Petra Nečase, pádu vlády a nových volbách. Někomu postačuje jenom to, někdo má představy o tom, že by ty společenské změny měly být hlubší. Čili to krátké představení, potom by měla následovat beseda s europoslancem, který má na nás bohužel jenom vymezený čas. Na zhruba jednu hodinu je dohodnutý oběd ve zdejších prostorách. Ještě nevím teda samozřejmě, jak to bude probíhat. Jo. A po obědě už budeme snad dobře naladění, tak bychom měli podle jednacího řádu začnout diskutovat konečně o tom, co bude potom. Jsou tady mezi náma lidi, kteří se hluboce zamýšleli nad naší společností. Abych tak řekl z gruntu, vítám je taky mezi náma, pan Mareš, měl přijet pan Schlimbach, nevím, jestli se dostaví. A takže podle toho, jakým způsobem si schválíme program, tak podle toho buď vystoupí dneska, nebo zítra uvidíme, jak to bude z časových důvodů. Takže bych si dovolil navrhnout, aby dlouho nepovídal, způsob jednání. Máme zkušenosti, každý jiný, z různých politických setkání. Naposledy, když jsme byli v Koňkovicích, tak to jednání bylo v zásadě časově omezené. Tak bych navrhoval, abychom se shodli na nějakých intervalech, v kterých budeme vystupovat, aby někdo si nevzal slovo na půl hodiny, čili to bych si dovolil potom toho dotyčného upozornit, že ten čas jako by měl věnovat taky kolegům, abychom i vzájemně jednali nějakým způsobem demokraticky. A buď se tak děje přihlášením ta diskuze, anebo v Koňkovicích jsme to činili dokola. A tady jsem na rozpacích, protože sedíme ne dokola, abych se vyjádřil, jo? Že teda v podstatě to dokola by bylo takový... Není to zkrátka kulatý stůl, jsou tady... Čili prosil bych vás o návrhy, nechci nikomu tady nic dirigovat, jak si představujete, že bychom vzájemně měli komunikovat. Tam se pan hlásí. Pepo, nemáme ten mikrofon? Moment. Zapsat si jména a potom teda po zapsání jmén ty lidi by mohli hovořit. Jednoduchý. Účelný, myslím. A čili návrh je ten, abych to zopakoval srozumitelně pro všechny přítomný, že se lístečkem někdo přihlásí do diskuze, napíše jméno, nebo jak se to myslí. Určíme si pořadí, že když je to jedno, že jsme demokrati, tak si jeden, jestli bude desátý nebo první, snad to nikomu nevadí a pojede se dál, jako že jo, 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9, 10. Jak se ty jednotliví přihlásí do té diskuze? Přesně tak, teď se přihlásíme, že jo, vydáte... Čili přihlásí se do diskuze. Přesně. Dobře, tak to je jeden návrh, jeden možný způsob. Nic. Může k tomu, tady kolega mě doplňuje, může k tomu sloužit lísteček se jménem, že jo. Ještě jsou nějaký
jiný návrhy, protinávrhy? Prosím. Pepo, nech tady kolovat, prosím tě, ten mikrofon. Aby všichni rozuměli. Já s tím souhlasím. Ne, ale chtěl jsem říct, že bych navrhoval, aby byly dvě varianty. A jedna by byla, když se někdo hlásí do diskuze, když chce k tomu něco říct, tak by se udělal pořadí jako podle těch čísel. Ještě k tomu, jako, jo? Třeba dvojka se hlásí pro mě. Jo, třeba 10 lidí se přihlásí. A druhá varianta potom, že opravdu to bude po těch číslech všichni. Že jako to nebude po každý, že, jo? Že se po každý nebude chtít vyjádřit každý. Jistě, jistě. Takže jako, jistě. Že bych dal dvě varianty k to vyjadřování, jedno by bylo... To, čili jak se postupně bude jedno postupný, každý hlásit, tak a některý, když, Ruda, Dvořák, představuju kolegu, bude si tady ty jména zapisovat mimo zápis na zvláštní papír a pak budou vyvoláni, jasně. Jo. Ještě tam je doplní... Ne, to je moc, to je moc. Já myslím, aby ta diskuze byla jako plodná, tak 20 minut, to už je v podstatě prostor pro takovou kratonkou přednášku. A diskuze, ta by měla být, věřte tomu, že nějaké zkušenosti mám a i třeba na sněmech Občanského fóra byla diskuze omezena na 5 minut. Říkají 3. No, ono, já nemám přesýpací hodiny jako náš starosta, který mě měří čas, když mluvím, ale tak kulturně mezi těma 3-5 minutama. Myslím, že to je pro všechny schůdny. Dovolte, abych se představil, tak mé jméno je Jan Valenta, jsem sice předsedou nejstarší politické strany v České republice. Diskuze, jednacímu řádu, to bude národní potom. Listy, čili za národní listy, což je to především. Bude potom. To teď bude potom. Řekněte, co máte k jednacímu řádu. Samozřejmě zhruba dvě zásady, to znamená přesně podle pořadí, jak bychom se měli hlásit. Ono je to trošku školomecké, ale přece jenom pořádek dělá přátelé. To znamená podle pořadí toho, jak se přihlásíme. Já bude psaný každý, ano. Dále, ano, 20 minut je pro politický projev až moc. 15 minut je tak snesitelné, 10 minut je na hraně, 7 minut, 8 minut je únosné, ale 5 minut je přijatelné. Čili... My jsme všemi 10 pro 5 minut. Dobře. Já si myslím, že ani o takových věcech nebudem diskutovat. Je někdo proti návrhu, aby to bylo mezi 3 a 5 minutami? Nikdo se nehlásí. Tak ještě by předmětem toho jednacího pan Hero. Dobrý den. Jsem zástupce 4. odboje a zúčastnil jsem se Holešovské výzvy v Hloubětině. A přesně na tomhle tom, co se teďka dohadujeme, tak to tam ztroskotalo, protože jsme se nedohodli, pak jsme se pohádali. Já bych navrhoval, aby podle obsahu toho diskuzního příspěvku, když uvidíme, že to je zásadní příspěvek, aby jsme odhlasovali si, že tomu člověku dáme takový prostor, aby nám mohl sdělit to, proč jsem přijel. Protože vidím, že tady je pan Antonín Mareš, jsem tady ze 4. odboje a jestliže přijede pan Šlimba, tak bychom vám chtěli něco říci, po čem celý národ volá a žádá. Říká nám, co budete dělat, až převezmete moc a vládu. My jsme říkali, ano, víme, pan Mareš to ví, pan Šlimbach to ví, 4. odboj to ví, pan Valach to ví, hnutí za přímou demokracii, takže pokud by tyto osoby se zúčastnily, pan Mareš se hlásí, tak bych jim, prosím vás, dal prostor. Děkuji, to je můj návrh. No,
Přátelé, vzhledem k tomu, že občanských iniciativ a my postupně je zveřejňujeme v Národních listech, to znamená každý zcela rovnoměrně a demokraticky, tak je tady, nezáleží na tom, kdo začal. Jo? To znamená, ani my si neosobujeme to právo prostě říct, my jsme tady první. Nikdo, my všichni jsme tady proto, aby jsme tuhle republiku změnili k lepšímu. Prosím vás, nezlobte se na mě, já vám nechci odebírat slovo, ale my projednáváme, nezlobte se, nebudem o tomhle hovořit. Souvisí to s časem. Nezlobte se, to znamená, my projednáváme časový postup jednání. Není možné, abyste tady takhle... Přiklání se panu kolegovi, pane. Dobře. Ale Honzo, ubíráš nám čas na to, aby jsme mohli diskutovat. To je přesně ono, proč tady v podstatě je nějaký moderátor, který musí tu diskuzi řídit. A buďte tak hodnej, respektujte. Prostě, jestliže mluvíme o něčem, nemluvte o něčem jiným. Rudo, promiň, tady pan Mareš se hlásil dřív. Vážení, já jsem do toho nechtěl zasahovat, ale když už jsem byl tady osloven, já bych se přikláněl k tomu, co tady bylo řečeno. Já samozřejmě mám věci, kterými vás chci oslovit, ale to moje oslovení nemůže být příspěvkem, který se vyjde do 5 minut. Uvědomte si, že diskuze, nebo to, čemu říkáme diskuze, je něco jiného. To musíme rozlišit. Já bych se přikláněl k tomu původnímu návrhu. Ano, můžeme někomu dát větší prostor, ale to jsou, já tomu spíš říkám rozprava, ale to je jedno. Já bych se přiklonil k tomu, jak to bylo řečeno. Jestli mě bude dáno slovo, tak abych vám tady přednes svůj náhled, to, co já se domnívám, že by nás všechny mohlo sjednotit, to se mi nemůže vejít do 5 minut. Vy mi musíte k tomu dát prostor a ten prostor musí být samostatně. To nemůžeme míchat dohromady. Takže já se přikláním k tomu, aby to bylo tak, jak to bylo navrženo. Diskuze, nebo to, čemu budeme říkat diskuze, je jedna věc a to, co nám dají k dispozici mě, Schlimbachovi nebo někomu jinému ještě, je zase jiná věc. Nechte ty věci samostatně, nepleťme to dohromady. Já se přimlouvám za to, abych tenhle ten prostor dostal dneska, samozřejmě, ale to je něco jiného. Já děkuju. Vám děkuju, pane Mareš, že se to řekl, za mě je malinký moment, já něco řeknu a hned vám dám slovo, jo. Oni trošičku pan Herl zaskočil, protože ač to zdánlivě souvisí jaksi s jednacím řádem, tak je to ale předmětem návrhu programu. Jestli budeme diskutovat, anebo jestli budeme můžu poslouchat. Něco do toho říct? Máme to jaksi tady v návrhu programu a vidím tamhle, že se hlásejí dvě ruce, prosím vás, ruce dolů. Teď bude mluvit Ruda tady. Ruda se hlásil o slovo. Můžu jenom tady, já jsem tady mladý člověk a mě tady překvapuje, jak vy se tady dohadujete o takových prostě zbytečných věcech. Já bych už rád viděl ty návrhy a už bych rád viděl, jak ta Česká republika prostě se ubírá dobrým směrem, než tady se handrkovat do nějakých 50-60 minut. Dobře. Tak já už bych chtěl rád teď hned začít s těma návrhama, protože takhle se nikam nedobereme. Já vám k tomu něco řeknu. Váš návrh je zdánlivě líbivý, ale nepřijatelný je z důvodu toho, že to jednání není 5-minutový, hodinový, ale budeme tady jednat 2 dny, a pokud nebudou dohodnuty pravidla toho jednání, jsou tady svědci, co se odehrálo při ustavení Holešovské výzvy, že se v podstatě potom, věřte tomu, že to jsou ty pravidla tak důležitý, že ovlivňují celý způsob a těch 10 minut, čtvrt hodiny, kdy my se tady dohodneme na způsobu jednání, se vyplatí všem účastníkům, protože to jednání bude kulturní a bude probíhat na nějaké úrovni. A když se tady potom lidi začnou hádat, tady jak pán předvedl,
začne mluvit o něčem jiným, tak to potom to jednání pluje úplně někam jinam, než chtějí většinou. Ruda. Dvořák. Dvořák. Já mám konkrétní návrh. Po 5 minutách diskuzního příspěvku, někdo by to měl měřit, těch 5 minut, bychom dali hlasovat, máme demokracii, jestli ten člověk má pokračovat, jestli se na tom zhodneme, ať pokračuje. To je můj konkrétní návrh. Jasně. Tam se hlásil pan... Pane předsedající, prosím vás, dejte hlasovat o 3-4 návrzích a ten návrh, který bude nejpřijatelnější, nebo nejpřijat, a všichni se doufá demokratii obsazovat. To, co říká pan kolega, ideální, já říkám 3 minuty, on říká 5 minut, a potom, jestliže někdo bude takový genius, že tady vymyslí léčení, jako vede demokratii, děkuju, nemůžu dát hned hlasovat, protože za váma se ještě jeden pan hlásí. Já mu dávám slovo. Já s tím souhlasím, ale teďko jsme ztratili už 15 minut asi od těchto diskuzí. Já teda od všech vemu kousek. Jo. Já pan Mareš dobře říká, že na samostatnou přednášku je třeba tak půl hodiny minimálně, aby řekl základní věci filozofické, které on chce třeba říct. Aspoň půl hodiny pro pana Mareše. Ale to bych dal na jiný čas. Ale teď, když se chceme seznámit, tak aby každý z té iniciativy řekl, kdo má nějaké jakoby delší proslov nebo něco do třeba 15 minut, aby to odříkal, a potom můžou nastat k tomu příspěvku diskuze. Logicky. Řekne ten, kdo skončí po 15 minutách, bude to mít omezený, a po 15 minutách ten člověk, kdo má co říct, prosím, řekne. Vás, ale to, co vy teďka říkáte, to už tady bylo řečeno. Pak bude diskuze, že jo, k tomu. A to není ne. Předmětem diskuze. Jo. Máme tady další bod, návrh programu, a v návrhu programu se rozhodneme, co, o čem a jakým způsobem budeme jednat. Ten návrh tady byl přednesený, doufám, že jste dávali pozor. Každý si z vás řekne připomínku k návrhu programu a o tom už potom budeme hlasovat. Tady pán měl... Já jsem jenom chtěla velmi pozitivní, optimistická slova, co nikdo neuráže, neodchází. Vaško dá. Ten pán, nikdo nikdo nesklame, nikdo nikdo se neurazí. Jo, to jsou jenom slova. Jo? Nebuďme takový bojovník, smíme se rádi, ukažme to. Já nerozumím. Takže promiňte. Pan předsedající neměl pravdu, já jsem mluvil k věci. Především jsem chtěl podpořit z jedné stránky pana kolegu Herla, a to tak, že podle stupně důležitosti, jestli si někdo myslí, že nejsme na té lávce, tak je na hrozným omylu. Stupeň důležitosti ano, a 5 minut také ano. To bych souhlasil. Jinak se ohrazuji proti výroku, že jsem mluvil o něčem jiným. Právě jsem k tomu chtěl dospět. Omlouvám se a předávám panu kolegovi. Zdenek Ponert. Já bych chtěl říct, že bych byl rád, kdybychom začali bodem, který, aby jsme si tady vytříbili ty myšlenky, tak aby jsme se tady začali bavit o tom a diskutovat v tom programu o tom, jestli s politickými stranami ano, anebo jestli jiná cesta. Protože pak se tady vlastně ta diskuze může rozeběhnout na to plodný téma, jestli věříme politickým stranám a chceme politické strany, anebo jestli nechceme politické strany. Dobře. Bych byl rád, kdyby to bylo tím bodem. Díky, je to ale zase, Zdenku, o něčem jiným, není to k jednacímu řádu, to znamená, není to k pravidlům, je to do návrhu programu, který je další bod. Ano. Jestli nemáte někdo, pane Herl, jestli nemáte k jednacímu řádu, ke způsobu jednání, ne k programu, prosím vás. Nejdřív se dohodneme, jak budeme jednat. A pak bude návrh programu. Ano.
Berte tuto diskuzi, jakože se neznáme, přišli jsme se sem představit a s jakým úmyslem jsme přijeli. To je ta diskuze, to ostatní nechme do toho programu, protože potom, až uvidíme, kdo se tady sešel, my jsme tady, já některý vás vidím prvně v životě, tak to použijte tu diskuzi jako na představení sebe a svého, své iniciativy a s tím jste přišli. A další je pak ten program, tam si můžeme, máme na to dva dny. To byla správná připomínka. Takže já bych byl pro diskuzi na představení a kdo jste a co chcete. Tak. Prosím vás, budeme hlasovat o tom, že každý v diskuzi bude mluvit do 5 minut. Souhlasíte s tím? Nebo budeme hlasovat? Souhlasíte? Já si myslím, že je to optická většina. Děkuji vám. A teď návrh programu. A to je to, co říkal Zdenek, co jste říkal i vy. Ano. Než přistoupíme k vlastnímu programu, tak bych rád, kdybyste každý buď se postavil, někomu to dělá potíž, řekl svoje jméno a vzal bych to tady takhle kolem mě a začal bych Judou. Jméno. Iniciativa, krátký představení, ne žádný proslovy. Takže mnozí mě už asi znají, jmenuji se Juraj Steman, no a víceméně snažím se být neutrální, to znamená, jsem víceméně v organizačním výboru NIA. Děkuju, další, Vladimír. Já jsem Vladimír Sobotka, hlásím se ke skutečné demokracii. Do mikrofonu. Hlásím se skutečné demokracii, jsem Vladimír Sobotka. No a jako z celé skutečné demokracii jde mi o to, aby tady byla nastolena ta skutečná demokracie, to znamená demokracie s občansky kontrolovanou mocí. Děkuju. Pan Mareš. Děkuji, já se jmenuji Antonín Mareš a někdy bývám označován za otce této skutečné demokracie. O tom, ale teď se nechci představovat. Já bych vám chtěl v samostatném projevu říct to, jak já vidím možnost našeho vzájemného sjednocení zcela různých iniciativ. Ale k tomu skutečně potřebuju časový prostor. Takže já bych vás požádal, abyste se zamysleli nad tím, jestli diskuzi, kterou chceme vést, budeme vést poté, až já osobně tento návrh přednesu, který já osobně se domnívám, bude zcela zásadní pro některý lidi, některý ho odmítnou, některý ho přijmou, některý budou neutrální a ta diskuze bude po něm, a nebo obráceně. Já bych se přimlouval, aby ta diskuze byla po tom programu, protože vlastně budete buď na mě útočit, nebo se mnou souhlasit, nebo cokoliv, ale bude tady jeden návrh, který bude zásadního charakteru. Takže to je moje připomínka k tomu Děkuju programu. Děkuju panu Marešovi, já bych předávám to teda dál. Určitě taky řekl. A další je pan Ponert Zdeněk. Já se jmenuji Zdeněk Ponert, jsem tady za skutečnou demokracii a jsem tady proto, abych se spojil, nebo aby se skutečná demokracie spojila s každým, kdo odmítá diktaturu politických stran, a diskutujme o tom, jak se tady spojíme, protože oni jsou daleko silnější, mají neomezené finanční možnosti a tak dále. Naše finanční možnosti jsou omezené, takže jsem tady proto, aby jsme se, a jsme připraveni jako se spojit s každým, kdo řekne veřejně, že nechce a nepodporuje politické strany. Přesto u skutečné demokracie nejede vlak. Děkuju. Takže proto jsem tady. Pan Patka. Dobrý den, Jindra Patka, iniciativa Český ráj, asi mi taky znáte, ale já jsem tady dneska hlavně a moji kolegové kvůli tomu, abychom vás seznámili, že je možnost mít na hradě našeho prezidenta, který prosazuje přímou demokracii. To je hlavní účel, proč jsme tady. Máte na stolech materiály, pokud nám s tím pomůžeme, budeme pouze rádi.
Děkujem. Jo, děkuji. Pan Domkár. Já se jmenuji Karel Hnízdo, jsem tady... Malý, pardon, pan Herl má nějakou zásadní... Mám to řekl bez mikrofonu. My jsme se při příjezdu zeptali organizátorů, jestli toto můžeme zadokumentovat, toto sezení. Bylo vám řečeno, že ano, tak vás upozorňujeme, že to je v přímém přenosu. A zítra další dokumentace bude na internetu pro všechny občany České republiky. Takže prosím vás, to, co tady vyslovíte za sebe, tak to všichni občané budou vědět. Takže kažte slova a mluvte pravdu, nic než pravdu. Tomu vám dopovádám. Já děkuju panu Herlovi, protože to je závažný, že, aby každý viděl, že to tady dokumentuje. No. Pan Domkář. Takže já se jmenuji Domkář Ivo, jsem taktéž z občanské iniciativy Český ráj a chci, aby konečně tady vládli rozumní lidi a ne takový, jaký nám tady teď momentálně vládnou, protože to je hrozný. A tady momentálně bych chtěl, protože věřím, že všichni, jak tady sedíme, že chceme jednotnou, nebo jednu věc, tak bych si přál, aby jsme se podle toho taky chovali, aby jsme se nepřekřikovali, aby jsme se nahádali prostě jeden přes druhýho. Myslím si, že to je akorát na nic. Děkuju vám, další paní. Já už vás, prosím vás, nebudu jmenovat jménem, já už tam nevidím na ty vaše cedulky a jména některých neznám, tak se omlouvám. Ale aby to šlo dokola trošku svižně, abychom to představení nějak jako... Takže já se jmenuji Fejfarová Monika a jsem tady za občanskou iniciativu Český ráj. Děkuji. Tak já jsem Hanka Protivná, taky občanská iniciativa Český ráj a máme tady schopného mluvčího, takže Jindra za nás bude všechno. Dobrý den, dámy a pánové, já jsem Václav Fojtík a jsem tu za Okupaj Praha Klárov. Já už jsem se představoval, jsem Karel Hnídl, jsem tady za Královéhradeckou výzvu a jsem tady spíše jakoby nezávislý pozorovatel. Nebudu možná mít ani k diskuzi nic, ani příspěvku, ten můj čas může využít kdokoliv jiný. Ten prostor dám ostatním a jsem tady spíš víceméně proto, že bych rád viděl, jaká je tady snaha nebo ochota se scelení těch všech iniciativ a koukám, že už jenom ten úvod tady začal malinko drhnout. Vím, že i třeba u nás v Hradci Králové to trošičku drhne, tak bych rád viděl jenom, jak to bude pokračovat tady na této konferenci. Dobrý, děkuji vám. Prosím vás, dodržujte nějak pravidla slušného chování, nechci nikoho napomínat osobně, ale je tady ozvěna, je velice špatně rozumět, tak aby všichni vnímali a rozuměli. Děkuju. Tak já se jmenuji Helena Svobodová a jsem tady za skutečnou demokracii a mým cílem je, aby hlavně co nejrychleji odstoupila vláda, jinak ona nás všechny tady zničí. Mám to, vidím to v práci, vidím to všude kolem nás, vidím, jak ty lidi jsou na tom a skutečně, jestli se nebudeme zabývat tím, aby ta vláda co nejrychleji odstoupila, tak nás zničí. Další. Takže občané za svá práva, mé jméno je Smoravec, jsem tady s Berkou a chtěl bych sdělit toto. Pokoušíme, byli jsme zastupitelé hlavního města Prahy 4 roky a od té doby máme velké zkušenosti v různých válkách s gaunerama, zlodějema a různýma jinýma chytrákama. Jinak, podali jsme asi 7 návrhů, teda změn návrhů trestního zákona, přímou valbu soudců, zákona o veřejné zakázce.
je to prostě nádhera, protože buď nám, jak to, buď odpovědej, anebo nám odpovědej, že teda to nejde, vůbec nikdy to nejde. Takže do zákona o veřejné zakázce jsme dali třeba paragraf, aby kdo nepostupuje podle toho zákona, aby to byl přímo trestný čin. Napsali jsme to i Němcovi, napsali jsme to i našemu premiérovi Nečasovi. No, to si nedovedete, no, tomu ministrovi Jankovskému taky, ale to si nedovedete představit, co to způsobilo za, jak oni bojují s korupcí šíleně, bojují s korupcí pane za Moravec, všechno. Prosím vás. Ne, konec bude. Jo. Takže napsali, to nejde by... nikdy, to nepřipustíme. Takže takhle vidíte, jak se bojuje s korupcí a jak nakládají s občanama. Ale... To je jenom taková legrace. Tak, tohle... další. Tohle by mělo být předmětem diskuze. To by bylo dlouhé představování. Já se jmenuji Miloš Rejzek, jsem z Prahy 10 u Hřiněvse a chtěl bych jako tady přednést, jestli mi bude možnost dána malý příspěvek takových 5 minut. Proto jsem mluvil o těch příspěvcích. Jo. Jinak diskuze vždycky je až po tom, aby se mělo o čem diskutovat. Jo. Takže děkuji. Ještě jsme já jsem koketoval s Holešovskou výzvou, což mě jako vzbouřilo na nový rok, že teda ano, chceme to všichni to samý, ale pak jsem od Holešovské výzvy odešel záhy, protože ty lidi byli pro mě až moc radikálně a říkali sice A, ale B už nikdo neřekl. Takže jsem jako odstoupil a zatím jsem sám. Dobrý, děkuju. Vynechali jsme tam pana Berku. On ho sice představil pan Moravec, on se nepředstavil sám, ale sedí vedle pana Moravce a ještě tam na rohu pan... Já se jmenuji Jiří Langer a přijel jsem tady v podstatě jako nezávislý pozorovatel a více či méně mě na tom zajímají ekonomické otázky toho průběhu dalšího vývoje, které tady tyto změny samozřejmě budou nést. Děkuji. Tak, já jsem tady kameraman Martin Cabol a já jsem tady o to, aby se ta Česká republika zlepšila, aby prostě měla srdce, hlavu, patu. A taky bych vás chtěl poprosit, aby, když už tady budete něco projednávat, tak aby jsme dokázali každý sám sebe naslouchat a opravdu zvážit veškeré věci, protože je to velká zodpovědnost, jak se bude naše budoucnost odvíjet. A já jsem mladý člověk a opravdu vás o to prosím, zvažte vaše úvahy a všechno, co se bude dít do budoucna. A nejenom já jako mladý člověk, ale i naše děti a další děti. Děkuju. Dobrý, děkujem. Další. Já jsem Vladimír Frejlich, odhodlaní CZ a chceme vládu bez politických stran. To jediné prosazujeme. Děkuji, další, pan Adámek. Jeden, Ludvík Adámek, předseda politického hnutí občané 2.11. Do dubna jsem spolupracoval s Holešovskou výzvou, pak jsme šli cestou organizování se a jsem tady proto, abych nasál, protože tu atmosféru, protože ta snaha těch iniciativ do dubna dopadla, jak dopadla. Myslím si, že se kus práce udělalo a že se nastartovaly ty pohyby ve společnosti a jsem zvědavej na ten posun tady a na těch dalších setkáních těch iniciativ. A když tak pomůžu. Díky. Dobrý den, já jsem Čermák Zdeněk a přijeli jsme se sem podívat a nabídnout případnou spolupráci. Děkuji. Já musím dát pozor. Dobrý den, jmenuji se Alžběta Šrfová, jsem za internetovou televizi Cesty k sobě a my se snažíme podpořit změny a samozřejmě pozitivní vývoj člověka, lidí v naší republice a podpoříme vše, co povede ke zlepšení situace prostě nastolení morální vlády nebo morálního vedení naší republiky a já si myslím ještě jenom sama za sebe, že měli bychom
hlavně zvládnout ty první kroky, které nemáme zvládnuté, to znamená spojit se, sjednotit se, najít společnou řeč. A potom vlastně můžeme jednat o tom, jak dál postupovat a jak vyústit to, až se stane to, co se stát má. Děkuju. Další. Dobrý den, jmenuji se Josef Tomec, jsem z Hradce Králové za iniciativu Centrál a přijel jsem prosadit petici za prosazení referenda. Děkuju. Další. Dobrý den, jmenuji se Richard Jiří, jsem nezařazený občanský aktivista, nejblíž mě je SKDE. Rád bych prosazoval myšlenky Islandu. Děkuju. Další. Pan Weber. Jmenuji se Jiří Weber, jsem za občanskou iniciativu odhodlaní.cz a přijel jsem, protože se chci bavit o volebních zákonech, o postupech v případě, když padne vláda, a pak bych taky chtěl, aby jsme se všichni naučili vyjadřovat v jedné minutě stručně a aby jsme si taky uvědomili, že se nemusíme všichni vyjadřovat ke všemu. Děkuju. Další, děkuju. Tam je nějaká technická poznámka. Já bych chtěl jenom technickou, tady bych poprosil pana Mareše, on tady furt do toho kecá, teda lidově řečeno, jako prosím vás, buďte v klidu. Jestli si máte co říct, řekněte si to venku, aby jsme nebyli jak někde na domovní schůzi v prádelně, kde tamhle hlouček kecá, tamhle hlouček kecá a všichni z toho mají kulový. Děkuju. Tam bylo trošku renonc jménu, nevím, koho jste myslel, ale to prostě pan Mareš nebyl. Pan Mareš sedí tady na kraji. Jo, pan Moravec, no. Dobrý den, jsem Roman Plavec, jsem z Hradce Králové a jsem tady za Centrál. Děkuji. Dobrý den, já jsem Alexander Salák a jsem taky z Centrálu, ale chtěl jsem k tomu říct, nejsme nějak organizovaný, je to prostě sdružení, něco jako diskuzní klub nezávislých vlastně, a naši jako první věc beru to referendum za uzákonění toho závazného všeobecného referenda, který by mělo otevřít cestu k těm dalším reformám, pokud jde o ty ústavní změny zákonů a podobně, protože bez toho referenda to neuděláme. A jinak si myslím, že bychom měli víc se orientovat na ty média, pokoušet se hledat cesty k ním, a nejenom konfrontační. Takže nejenom tím, že vystoupím na náměstí, ale i pravidelným snahou o navázání kontaktu. A omlouvám se, já nejsem zvyklý moc mluvit do toho. Rozumím, děkuju. Ještě kolegyně vedle. Tak jo. Dobrý den, já jsem Iveta Hajmová. Jsem pro všechny iniciativy, které se snaží tady to změnit všechno v republice i ve světě. Začíná jsem s Holeševskou výzvou a pokračuji. A připojila jsem se ke všem, to znamená skutečné demokracii, úplně ke všem, kteří pokračovali v čtvrtém odboji Occupy. Tati to všichni hodně zajímali, motivovali a snažila jsem se všem pomoci a pomáhám. Považuji se za, jestli to někoho ještě zajímá, považuji se za kolegyni Slavka Popelky a pochopila jsem vlastně tu Holešovskou výzvu tak nějak víc, můžu pohovořit. Snažím se o to, aby zase ta původní Holešovská výzva vlastně znovu dostala jméno. Myslím jako ve smyslu, aby jsme se domluvili s panem Vandasem. Tak jo? Děkujem. Další. Dobrý den, vážení přátelé, já jsem Vladimír Prokeš, jsem z Jihlavy, jsem z odhodlaných.cz, srdcem jsem rytíř Blaníku a jinak jsem tady hlavně za občany a za iniciativu zažalovat banky a jihlavské JALT. Je to o spolupráci, o tom, co vám můžeme navrhnout, protože vlastně o čem budeme jednat je, jestli s politikama ano nebo ne, tak samozřejmě s politickýma stranama ne, ale s jednotlivýma lidma se jednat dá. Takže asi tak v krátkosti o mě. Prosím další. Děkujem. Dobrý den, já se jmenuji Jaroslav Auzer. Dneska tady zastupuji občanský sněm Čech, Moravy a Slezska. A pokud by se našla ještě nějaká pětiminuta, tak bych zhruba řekl, jakým směrem postupuje občanský sněm Čech, Moravy a Slezska, který už v podstatě toto, co tady probíhá dneska, si absolvoval
před rokem a půl, takže bych mohl říct, kam jsme dospěli. Děkuji. Další, Soňa. Dobrý den, jmenuji se Soňa Čifáry a jsem občankou myšlenkového proudu Skutečné demokracie a jsem ráda, že se tady dneska, že dneska spolu můžeme hovořit v našem rodném českém jazyce. Přeji si teda osobně, abychom z tohohle setkání odjížděli s tím, že se dohodneme na společných bodech konkrétních při přeměně systému ekonomicko-společenského v naší zemi. Děkuji. Děkuji. Další. Tak. Vidím, že Honzovi se do toho nechce. Takže já se postavím, to je slušnost. Představím se, jsem Judr Josef Herold, zakladatel čtvrtého odboje. Čtvrtý odboj chtěl založit Karel Kryl, prostě to nestihl, zemřel. A jeho program asi znáte. Takže my v tom chceme pokračovat a dotáhnout to až do konce. A přijeli jsme sem kvůli tomu, že jsme jedni z podatelů toho trestního oznámení za vlastizradu a kolaboraci s cizí mocí na prezidenta, na vlády, na politické strany a další. Máme to tady sebou, můžete si to přečíst, pak máme podpisový arch a ten posíláme nejdříve Zemanovi, teďka to budeme posílat přímo doktorce Bradáčové. Ale mimo jiné jsme to oznámili i v Bruselu, sekretáři prezidentu na sekretariátu Evropské unie, prezidentu Jose Manuelu Barrosovi, který s námi komunikuje, a máme tady jeho odpovědi, máme odpovědi i od státních zástupců, kde byly tyto, co jsem jmenoval, obžalování za vlastizradu a kolaboraci s cizí mocí. A my jsme sem přijeli, čtvrtý odboj z toho důvodu, protože nám generální ředitelství pro spravedlnost z Bruselu odpovědělo, odpověď je tady, a pokud nedosáhneme toho cíle, protože nám jsou tady porušována demokratická práva a svobody občanů České republiky, a to je náš důvod, proč jdeme do odporu jako občané České republiky a chceme svrhnout tuto vládu a převzít jako lid, jako občané České republiky, moc a vládu, což nám ústava dává. Takže, a my jsme přijeli kvůli tomu, že už máme i konkrétní osoby, takže bude pokračovat a pošleme tady do Štrasburku k Mezinárodnímu soudu pro lidská práva, ten je ve Francii zase, všechny ty osoby, které provedly tady na našem státě vlastizradu a kolaboraci s cizí mocí, ale konkrétně všichni tam budou vyjmenovaní. A přijeli jsme z toho důvodu, že tady je více iniciativ. My vás seznámíme, kdo to bude. A jestliže znáte ještě někoho jiného, kdo patří do toho seznamu, nestyďte se, nahlašte ho, ale musí na to být důkazy. A my ho tam připíšeme a zasíláme to doopravdy do toho Štrasburku. A našim státním zástupcům, policii, a soudům to už dáváme jenom na vědomí, protože my jsme vyčerpali již všechny právní možnosti. Takže pane vás Herol, chceme pane požádat, Herol, pane Herol. Že potom, jestli chcete tam přidat nějaké lidi a chcete být spolupodateli tohoto druhého trestního oznámení, tak tam můžete být podepsaný, jako jsem čtvrtý odboj, Skutečná demokracie, NVOO, podepsaný na tom prvním. Děkuju, ale pokud možno tohle to potom do té diskuze, mělo být krátký představení jenom. Ale dobrý, děkuju. Dál. Tak, konečně. Sice nejstarší, ale nejposlednější. Jan Valenta, předseda Národní demokracie Českomoravské, strany, která byla vždycky utiskovaná i v jakýkoliv době. Tresty smrti, Národní listy, čtyři odboje. Smysl toho, proč jsem tady, je, abychom všichni šli k pumpám. To, co říkám veřejně s kolegy z SKDE, čtvrtého odboje, na veřejných shromážděních. Ano, my jsme na tenké lávce. Když se nedohodneme my slušnější a slušní proti
skupině obyvatel, ne občanů, kteří nám dělají ostudu, když se nedohodneme, potěš nás Pán Bůh. A ten vývoj ve světě nám nahrává. A my Češi jsme natolik originální, že to dokážeme, ale předpokládá to, vážení přátelé, shodu. A ta shoda by neměla být namířena vyloženě proti těm, kteří politiku dělají, to je taky zaměstnání. Já to dělám zadarmo a můžu vám říct 22 let. A 22 let apeluji, jak na mimoparlamentní, tak občanské iniciativy i v Národních listech, aby všichni jsme nalezli společnou platformu pro to, aby jsme tento stát změnili systémově. To bude taky smysl mého předpokládaného. Systémově změnit tuto společnost. To znamená nabídnout jednoznačně alternativu v legislativě, hospodářství země, nápravě věcí veřejných, kultuře a všech těch oblastí, které jsou zasaženy. Dobrý. A to by měl být náš smysl našeho jednání. Dobrý, jestli trošku jednám jako příkře, promiňte mi to. Dobrý, děkuju vám. Další. Dobrý den, vážení, Bílý Roman, nezávislý. Jsem tady jenom kvůli tomu, abych pozoroval ostatní hnutí a iniciativy, jenom díky tomu, že 90% občanů je nezávislý. A tím pádem někdo z nás se taky z těch občanů musí hnout a prostě pohnout tady ten systém, aby konečně se trochu zhroutil. A sledujeme nějakou cestu, která se tady vyvine. Blíž mikrofon. Takže já bych rád jako takhle jako řekl, že já se teda přibližuji k jedním prostě, ale nechcete tady říkat moc nahlas, takže prostě já radši předám slovo dál a promiňte, já teda s tím ovládat neumím, takže já se to naučím. On to není šroubovák, on je pán z Děčína, tak má s tím takový problémy trochu. Dobrý den, já jsem Luboš Roller a vlastně já jsem nezávislý. Přidal jsem se do organizačního výboru NIO a s cílem navodit veřejnou diskuzi o těch změnách, co by tady měly být, nastat. Podle mě předčasné volby sami o sobě nic nevyřeší, takže je třeba se zamyslet nad tím, jak postupovat dál a zapojit všechny do toho, který s tím souhlasí. Děkuji. Dobrý, děkujem. Další? Já se jmenuji Rudolf Dvořák, sympatizuji a snažím se spolupracovat s hnutím, myšlenkovým hnutím SKDE. Jsem od založení účastníkem České konference, která se zabývá přesně tím, co tady dnes chceme uskutečňovat a domlouvat. Sympatizuji a opět snažím se spolupracovat s občanským sněmem Čech, Moravy a Slezska a také sympatizuji s hnutím za reformu, rozumí se tím reforma Jiřího Šlimbacha, který se svými spolupracovníky už mnoho let pracuje na novém návrhu ekonomického uspořádání naší země. Děkuju. Dáša? To musím. Tahle ta paní mě přetrhne jako hada a já jí chci poděkovat za to, že nás sem takhle sesvala a chtěl bych jí vlastně tímhletím způsobem vyjádřit díky a teď můžeš mluvit. Tak já jsem Krylová Dagmar, vytvořila jsem tu myšlenku NIO, na kterou jsem tady a hlavně jsem důchodkyně a chci být taky něco platná. A chceme najít společnou cestu napříč sociálním a politickým spektrem, probudit sebedůvěru a hrdost občanů. Bez ohledu na to, kam patří, do jaké iniciativy nebo politické strany. To je všechno. Já se jmenuji Da Seibert, jsem z Jilemnice a nechci mluvit dlouho. Byl jsem delegátem na všech sněmech občanského fóra, zakládal jsem ODS. Přiznávám se vám a omlouvám, že jsem v
podstatě způsobil volbu Klause předsedou občanského fóra. Jsme se tenkrát v té době velice zlobili na ty bývalé komunisty, kteří vedli vládu, Quidhart, Vrba a tak dále, Štěpova. A mysleli jsme si bláhově, že Klaus ty komunisty bude kopat tam dozadu a on hned na ustavujícím kongresu v podstatě se postavil proti celému shromáždění delegátů. A já jsem říkal, Edo, pozor. Několikrát jsme se osobně jaksi neshodli názorově. V třech letech jsem ODS opustil na protest například proti zákonu o hospodářské komoře. Nebudu tady přednášet, to až pak, když tak v diskuzi. A pak jsem se účastnil založení DEU. Nemyslím si, že jsem politický turista. Hledal jsem prostě cestu k tomu, aby se tady opravdu věci měnily. Po půl roce jsem zjistil, že DEU míří někam jinam, že to je vlastně shromáždění lidí pod paní Hromádkovou, která měla za cíl, a to je nebezpečí u každého vzniku politického subjektu, každého jednání iniciativních občanů, že někdo strhne na sebe vedení a ty lidi, ona to byla Unie svobody, ona to byla ODA, ona to byla DEU, pak to byla Unie svobody DEU a všechny ty strany skončily tím, že ty jejich vedení v podstatě ty iniciativní lidi pacifikovali a ty strany rozložili. Ty se nerozložili sami od sebe. Čili já takhle dlouze se představuju proto, abyste si tyhle věci uvědomili, že to tady takhle funguje. Byl jsem potom i u založení Pravýho bloku, ale nestoupil jsem nikdy, podporoval jsem dlouho svoji kandidaturu Petra Cibulku a podporoval jsem ho, protože jsem se podílel na programu Pravýho bloku, v podstatě jsme ho dávali dohromady a... Promiňte. A ten program Pravýho bloku spočívá v přímé demokracii a ta myšlenka mě neopustila dodnes a proto jsem tady a proto, že vím, že politické strany se zkompromitovaly, nebudu pak až v diskuzi, proto taky obdivuju a podporuju Miloše Cacha, který tady měl být a nemůže z rodinných důvodů, a Zdenka, protože oni dva mají odvahu jít do toho boje veřejně a bohužel ty média je potlačují. Takže to je všechno. A proč tady moderuju to vaše setkání? Protože se domnívám, že se budu snažit, aby nestranil někomu, aby to naše jednání tady bylo kulturní a aby to nedopadlo jako minule, že zástupci paní Řezníčková z Holešovské výzvy odešli, aniž by řekli proč. Aby to nedopadlo, jak jsem nebyl, ale mám zprávy v Holešově, když se Holešovská výzva zakládala, aby to nedopadlo jako na jednom kongresu ODS, kde teda se to taky asi na půl druhé hodiny zvrtlo a lidi se tam překřikovali. Prostě to vedení a ta kultura toho jednání musí být až do konce, tak prosím vás, nějakým způsobem se kontrolujte a neusilujte o přednostní nějaký a dlouhý vyjádření pro svoji osobu, aby se dostalo na všechny. Tak promiňte, že jsem to vzal takhle obšírněji. Taková technická poznámka. Luboš Roller vám tady rozdal formuláře a on si vás takhle obejde, tak kdybyste mu, pokud to máte vyplněný, ty formuláře dali. Děkuju. A je téměř poledne. Pan Poc, nevím z jakého důvodu, nepřišel. Tak si myslím, že na něj jako nijak čekat nebudeme. Představa naše, jako,
kteří jsme vytvářeli ten program, byla ta, že si vyslechne představení iniciativ, že si vyslechne to, co ty jednotliví lidi, kteří tady jsou buď to za sebe, nebo za iniciativu, si představují, bohužel nepřišel, tak budeme pokračovat. Myslím si, že bychom mohli, už jste si promysleli, o čem bychom měli jednat, čili rád bych slyšel vaše návrhy, jak to naše jednání bude probíhat. Připomínám, že v jednu hodinu bude oběd, čili teď bychom do toho oběda snad mohli stihnout, abychom si, a o tom si myslím, že bychom měli hlasovat, abychom si dohodli, co se bude projednávat po obědě a co se bude projednávat zítra. Mám tady nějakou poznámku. Optám se, blbě, tamhle vidím kuřáky dva, utekli, já je nebudu volat, ale jestli chcete teď nějakou krátkou přestávku, kdo chce přestávku krátkou, nevím, jestli je to optická věče, ještě jednou prosím vás, kdo chce tu přestávku, 2, 4, 6, 8, no tak teď už je to optická většina. A prosím vás, maximálně 10 minutek, jo, maximálně.